Nechte to na mne. Dneska v 10 večer v pasáži v Beverly Hills. Už jsem se začínala myslet, že už snad nikdy nepůjdeme nakupovat. ...2030, nákupní pasáž Beverly Hills. Sice nevíme, kdo ty party organizuje, ale musím uznat, že si vybírá jen ty nejlepší podniky. Hej! Ještě kdyby zapracoval na seznamu hostů. Jo! Nebo ne? Jsem rád, že jsem vás sehnal. Dostal jsem z laboratoře výsledky analýzy podivně svítícího mikrodisku. Co povídáš? Povídám, že už tu mám výsledky toho mikrodisku. Jerry, musíš mluvit víc nahlas, já tě přes tu muziku vůbec neslyším. Děvčata, poslouchejte. Na povrchu toho disku je jen neškodná, průměrná, monotónní hudba. Ve skutečnosti jde však o mikrodigitální virus, který je schopný extrémně násilného. Zvláštní, většinou mám v pasáži dobrý příjem. Myslíte, že nám někdo ruší signál? Nemyslím, že ses vyrazila nakupovat s někým, komu se lepí smůla na paty. Haló, ze mě volá Alexa Clover, vyšetřujeme tu, nenakupujeme. Ta otravná muzika. Čekal bych, že... Muzika. Poslouchali stejnou muziku jako na tom disku. Hyperparty tam má grány pro budoucnost. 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 Musím varovat své špionky. Už jsem přišla na to, co je na téhle party tak divného. Je to příšerná otrava. Jo, a kde jsou všichni zajímaví kluci? Myslím, že přišla chvíle to tu trochu roztočit. Cože? Máme tu návštěvu. Co kdybyste je pozvali k tanci? Rozjedeme to, děvčata. Aha. Holky, nekoukejte se, ale objevili se tu nějací otravové. Na ně! Au, pozor na vlasy! Au, tohle nestojím, au! Asi bychom už radši měli domů, hele! Ale. Nejsou tu naše malé špionky. Sebastian, ty jsi ten DJ? Měla jsem tušit, že za tím vším bude někdo tak šílený a vyšinutý jako ty. DJ, vyšinutý genius, zločinec. Tituly pro mě nic neznamenají. Mě zajímá jen pomsta. Jsem snad jediná, koho zarazil ten fakt, že pan Sebastian je DJ. Není to tak těžké pochopit, Alex. Poslali jste mě do vězení, já sám jsem utekl a teď se mstím. Takže když si nás nezval na party, to byla pomsta? Bože, ty si v tom vězení nějak zaostal? Určitě ne, když moje party nakonec zničí všechno, co vy tři máte nejradši. Ha? Má pravdu. Nejdřív zničil Alexino brusliště, potom rozbořil moje muzeum a teď má tahle party. Zničit moji nákupní pasáž? Ty jsi vážně zrůda. Teď už mi tu smůlu věříte. Nejkrásnější na tom je, že nemusím hnout ani prstem. Všechno za mě udělá mládež. Stačí jim jen pustit do uší můj mikrodigitální virus a každý, kdo ho zaslechne, se okamžitě dostane do tranzu a udělá všechno, co si budu přát. Počkej, budu hádat. Nemá to něco společného s tím, že jsi zničil naše oblíbená místa? Přesně tak. Chcete ukázku? Já nic neslyším. Haló. To sklo je zvukotěsné. Ovšem ujišťuju vás, že vaši kamarádi tam dole slyší každičkou notu. Juhu! No.
To je příšerné. A to nic není ve srovnání s tím, co jsem si připravil na finále. To vás určitě poučí. A teď vystupujete. Hyperparty Tamák rády pro budoucnost. To jsem vážně nečekala. To je pitomec. Co myslel tím finále a tím, že se poučíme? Co pak má nějaká party společného s poučením? To vás určitě poučí. Ale ne! On chce zničit Beverly High, naší školu! Musíme se o tu co nejdřív dostat a běžet do školy! Zatím je to docela klid. Něco mi říká, že to tak dlouho nebude. Pojďte dolů. A teď to trochu zesílíme. Najednou mi není nějak dobře, nebo nevím. Jo, mě taky ne. O čem to mluvíte? Já se cítím... Hyperparty samá krávy pro budoucnost! Užijte si to, děvenky. Pro pána snad nejdu moc pozdě. Mohl by mi někdo odemknout? Děkuji. A také díky laboratoři Woopu za tyto nenápadná zvukotěsná sluchátka. Zdravím vás, děvčata, rád vás zase vidím. Na něho! Děvčata, poslouchejte, nebo radši jinak, neposlouchejte tu hudbu. Proboha, to nevypadá dobře. Jerry, ty ale vypadáš. Ahoj, Jerry, co tady děláš? Nechceš si před smrtí zatancovat? Hele, na co vy tři tak zíráte? Jestli jste nezapomněli, musíme se poprat s tím šílencem. No ne, musíme Sebastiana zastavit. Sebastian je pryč. Zřejmě našel způsob, jak svou hudbu vysílat pomocí nějakého dálkově řízeného mechanizmu. Tamhle je, nahoře na střeše. Musíme ho chytit, než bude pozdě. Myslíte na to, co já? Překvapení. Sebastian je docela pěkný praporek. Wow, holky. Nebojte, mám naprosto všechno pod kontrolou. Vidíte, co jsem říkala? Výborně, děvčata. Promiň nám tu ceduli, Jerry.
Asi bych si měla cvičit přistání. Naopak, Alex. Díky svým schopnostem si zachránila školu před zničením. Ukázalo se totiž, že ta cedule pro Sebastiana vysílala jeho hudbu. Takže je po všem? Všechno je zase normální? No, víte, všechno asi ne. Osm 02, střední škola v Beverly Hills. Naše škola bude potřebovat pořádnou opravu. Jo, po té party je tu pořádný nepořádek. Zvláštní je, že si nikdo nic nepamatuje, jako by Sebastianův disk všem vymazal paměť. Slyšeli jste to? Včera se v noci do školy vloupali vandalové a úplně ji zničili. Je mi z toho tak smutno, že jsem se radši hned pustil do úklidu. Vidíte to? Když si představím, že se to všechno stalo, protože jsem si rozbila zrcátko. Alex, ta tvoje pověrčivost je směšná. Ne, jen si představ, že nebudu mít smůlu měsíc, ale že mě bude pronásledovat celých 7 let. No, stát! Jít pod žebříkem přináší ohromnou smůlu! Normálně asi ano. Jenomže ty už jednu smůlu máš, takže to znamená, že ta druhá tu první vynuluje. Vidíš, jsi v pohodě. No ne, to je senzace. Dík, holky. Konečně se nás ta smůla pustila. Ale ne. Nemyslíš, že když jsme protáhli Alex pod tím žebříkem... Že budeme mít smůlu? Hodně štěstí. Teď ho budete potřebovat. Pro Fox Kids vyrobila DV agentura v roce 2003.